Dobré odpoledne, dámy a pánové, já vás tady vítám z pozice moderátora dnešního setkání. Mám tu milou povinnost vám tady zároveň možnost představit vám tady pana doktora Tomáše Sněguně, našeho velice vzácného hosta ze skandinávského severu, který je ale rodákem z místního prostředí. Já jenom ve stručnosti si vás můžu představit. Já jsem si tady připravil takový drobný medailon. Pan doktor je tedy absolventem naší alma mater, vystudoval obor žurnalistika. Od roku 1991, jak se praví tedy ve veřejných zdrojích, žije tedy ve Švédsku, kde taktéž absolvoval vlastně obor historie na Univerzitě v Lundu, kde působí vlastně až do dneška, když taky už nás volná, takže něco říká pravdu. Je ale zároveň ho znáte vlastně i způsobení z médií, protože je po dlouhá léta spolupracovníkem českého rozhlasu a televize a řady dalších médií, takže i vydal vlastně řadu reportáží i knižně. No ale my ho tady máme zejména jako experta, historika na problematiku dějin, řekněme, takzvaně komunistických režimů střední a východní Evropy, včetně Sovětského svazu, dějin tedy studené války a taktéž dějiny špionáže a řekněme bezpečnostních svazů právě v tom období, ale o tom bude asi dnes nejvíc řeč, ale já bych ještě chtěl připomenout, že taktéž pan doktor je autorem řady studií o problematice interpretace minulosti a dějin paměti a zabýval si pamětí holokaustu v českém a slovenském prostředí, takže i tuhle knížku můžete vlastně najít knihovna, která je přeložena do češtiny. Tak, prosím. Děkuji. Vlastně děkuji za pozvání, dobrý den. Děkuji pěkně za pozvání, velmi rád jsem tady, protože sice je to, jak jsme se shodli vlastně s kolegy, je to takový paradoxní prostředí, protože s tímhle tématem vystupovat v téhle budově. Nikdy mě to nenapadlo, když jsem tohle budově jezdíval, když si říkal Lokovická Sorbona, ještě v roce 1989. Nicméně stalo se, já jsem rád, že se děje teď a tady a ne tehdy a tam. Ale je to pro mě radost i čest, děkuji pěkně, rád sleduju vaše mezinárodní dneska už úspěchy a proto taky jsem rád, že se s váma můžu seznámit vlastně osobně. Děkuji pěkně za tohleto pozvání a já vlastně se zaměřím na téma, které máte tady před sebou, byl ve smyslu dobré, to znamená sovětské komunistické diktatury od Stalinova teroru přes Chruščovovy reformy, Brežněvovou období stagnace, jak vidíte, tak mám rád krátké, výstižné, jednoduché názvy. Takže o čem to bude? Já vlastně, když jsem působil jako novinář, tak jsem po pádu tedy berlínské zdi železné opony nejenom toužil jezdit na západ jako každý, protože dřív to nešlo, ale také jsem začal jezdit na východ. A tenkrát se mi líbil francouzský novinář, který se jmenuje Dominique Lapierre a jeho knížky o dělení Indie, například film Midnight, o vytvoření Izraele, například o Jeruzalém, některé byly přeložené taky do češtiny, a řekl jsem si tenkrát, že napíšu takový bestseller, podobný Lapierrovi, protože ten byl známý, oni to psali s Larrym Collinsem, dalším novinářem, a oni psali vlastně takové velmi detailní popisy reportážní cestou rekonstrukci historie. A já jsem díky tomu, že jsem tenkrát pracoval na Novém světě, tak jsem dokonce za Lapierre se v roce 1990 vydal. Udělal jsem si velký rozhovor a potom jsem si říkal, tak teď přišlo moje velké téma, protože to bude rok 68. A začal jsem dělat touhletou technikou to, že jsem vlastně oslovil pamětníky, protože jsem si říkal, archivy se otevírají, pamětníci ještě žijí. A já jsem se odstěhoval do Švédska, což je velmi vlastně ve stínu a zároveň velmi příjemném stínu, protože sice to bylo daleko na jedno do Prahy, ale bylo to bezvadné, protože ve chvíli, kdy tady vařily dějiny, tak Švédové diskutovali problém svých zahrádek a chovů koček a podobně, takže vlastně jsem nebyl zatížen úplně takovým tím momentálním duchem doby, abych tak řekl. A začal jsem vlastně kontaktovat lidi z roku 68, ať už tedy především jsem začal vnímat Československu, takže v Česku na Slovensku po roce 92, potom i
vlastně jsem se dostal až do Ruska, do Spojených států a do bývalé NDR a snažil jsem se vlastně kontaktovat jeden druh lidí, což byli vojáci, což byli politici, což byli diplomati, což byli lidi, kteří měli blízko k takzvanému decision making, přijímání rozhodnutí, tedy relevantní zdroje z hlediska politicko-diplomatické historie, takhle bych to dneska řekl. A ti lidi, začal jsem od těch, kteří mi chtěli dávat rozhovory, když už jsem jich navalil několik, tak potom se třeba začali přidávat i další a další. A já díky doporučení toho, že ty lidi skutečně začali rezonovat s tím, že jsem neudělal jeden rozhovor a neotiskl a neskončil, ale požádal jsem je o další a další, tak ti lidi začali vlastně najednou se mnou nějakým způsobem spolupracovat. A takto jsem se dostal až tedy k člověku, který bude dnešním hlavním předmětem téhle diskuse nebo povídání, Vladimíru Semičastnému, protože k tomu jsem se nedostal nějak jinak, protože jsem přišel do Moskvy, dozvěděl jsem si, kde bydlí a zaklepal jsem mého dveře a otevřel. Takhle těžké to bylo. Nicméně potom jsme se domluvili, to bylo v roce 1993, to už jsem měl za sebou, řekl mi o něm bývalý člen sovětského politika Čelest, kterého jsem taky potkal, intervjuoval, takže tenhle ten člověk mi řekl, kde bydlí Šaryabin, což byl jeho předchůdce, také člen politika, které v tom roce 68 sem posílali tanky. Šaryabin mi přišel, jestli znáte ty filmy z 50. let, takové ty modré tepláky, a tohle se mám taky rádi vykrojená klička, tak takhle mi přišel Šaryabin otevřít. Ten mi řekl, že mi rozhovor tedy nedá, se nezlobím, slušně mi to řekl, já jsem říkal, že teda řekne, kde aspoň si ženu pana Semičastného, tenkrát jsem těžko viděl, kdo pan Semičastný byl, no a nicméně takhle jsem se dostal až k dvěma tedy předsedům KGB, protože tehdy oni už začínali být lidi také ve stínu. Oni už ti novináři tu první vlnu těch rozhovorů vlastně využili, oni už jim dali takové to první, prvotní a trošku někdy i prvoplánové interview a vlastně tímto a to, ta první vlna už opadala, když já jsem se do toho dal. A já jsem se Semičastným první tři rozhovory pořídil tím, že jsem chtěl mluvit o roce 68. Ve chvíli, kdy rok 68 už nebyl téma, tak najednou jsem zjistil, že ten člověk má co říct ke spoustě dalších věcí, až tedy od vlastně stalinismu až po Gorbačova období, až po konec toho sovětského období a tím pádem jsem mu říkal, proč nepíšete paměti, a on říkal, já nejsem spisovatel, já nemůžu, já jsem říkal, tak si někoho najít, a on říkal, já už jsem někoho našel, už trošku o tom mluvíme, a já jsem úplně spontánně se vlastně tak nějak vydechl a říkal, to je škoda, já bych docela rád byl tím, koho hledáte, a on najednou stejně spontánně říká, tak pojďte zkusíme to. Já říkám, co ten další, a on říká, on neumí rusky. Já teda taky neumím, že bych se s tím někde chlubil, ale ta ruština je použitelná a zpět mám za to dneska. A takže jsme spolu se scházeli 6 let a napsali jsme teda knížku, o které budu mluvit. Nahráli jsme spolu 130 hodin rozhovorů, které mám na páskách a z které dělám ten projekt, který vlastně tady chci vám představit. Což je, já píšu druhou knížku, protože první taky o ní řeknu ještě trošku víc. To jenom k tomu, abyste, protože já vždycky, když někam přijdu a začnu, nebo zejména, když jsem teda nakladatel v těch 90. letech a přišel jsem jako nula kdekoliv prostě a nabízel jsem paměti takovéhohle člověka, že na mě koukali trošku jak na Marťana, tak doufám, že už jsem trošku jako menší Marťan. No, takže vlastně tenhle ten Semičastný, Vladimír Jefimovič Semičastný byl předsedou KGB v letech 61 až 1967, 6 let, což byla na tu dobu opravdu dlouhá doba a nesmírně zajímavá doba. A já dneska krám projekt, který teda mě umožnilo taky to, že jsem dostal grant Švédské národní banky pro humanitní vědy, takže jsem 4 roky žil skvělý život, protože kam jsem ukázal, tam jsem chtěl do archivu a měl jsem vlastně, teď už taky musím teda, teď už mám tu horší část, že musím taky předvádět nějaké výsledky, ale ta první část byla skvělá. No, takže díky tomu jsem se teda pustil do toho projektu, o kterém vám budu teďka chvilinku povídat. Začal bych to řešit ze široka, proč dneska vlastně se má cenu ještě vracet historii KGB, protože KGB, určitě víte, je organizace, která existovala od roku 1954, měla tedy někdy některé předchůdce, to bylo celkem všechno přejmenované od roku 1917 v Čechách. Ale proč vůbec dneska se věnovat dějinám KGB? Víme, že historie celého komunistického vlastně
hnutí v době, kdy už organizovalo státy, je historie diktatury, komunisté sami říkali diktatura proletariátu, nikdy to neříkali demokracie proletariátu, že když mluvili o lidových demokracií, ale komunismus je definován jako diktatura sama o sobě, takže historie celého Sovětského svazu je historie diktatury, navíc tedy struktura moci a boj, přístup k moci hraje rozhodující roli po celém sovětském období, protože ta moc se netýkala pouze toho přijímat rozhodující rozhodnutí, ale ta moc se týkala také určovat, kdo bude zapomenut, kdo bude upamatován a spousty dalších oblastí. Dneska neexistuje, i když samozřejmě máme daleko víc přístupů k historii té sovětské moci, než je pouze diplomaticko-politická historie, neexistuje vlastně odvětví, které by mohlo tu otázku moci de facto totálně eliminovat a ignorovat. To prostě nejde. Zejména tak ne v diktaturách v těch historiích totalitních principů. Takže proto prostě si myslím, že dnes KGB byla ve své době páteří té sovětské moci, jak říkali Šíp a Meč komunistické strany. Takže státní bezpečnost a politická policie, to je důležité. Ona byla jak státní bezpečnost, tak politická policie. A byla to nelegální politická policie proto, že vlastně už od samotného založení v době Felixe Dzeržinského to byla vlastně politická policie ve službách jedné strany, která odmítla parlamentní volby. V tom je důležité se vždycky vlastně odpíchnout od toho základu. Ono je potom, mohla to být v terminologii Coca-Cola, prostě mohla to být totalita light, anebo totalita normální, že jo, a zero sugar a podobně, ale vždycky tedy ty základy byly ta politická policie hájící tedy ten konkrétní režim. Takže proto, když já někdy poslouchám ty diskuse o komunismu, tak se docela divím, že se diskutuje i o tak banálních záležitostech, jako by to nebyla pravda, tohle byla vlastně ten, kdo zná dějiny ruské revoluce, ten už vlastně ví, o čem je. Takže v tom sovětském systému rudá armáda byla vlastně smyšlena jako ozbrojená ochrana státu. Zatímco KGB byl smýšlen on jako výbor, tak já mohu říkat on, byl smýšlen pro ochranu vlastně toho politického režimu. Samozřejmě, že to takhle nebylo, protože například v Novočerkasku, který se udál masakr, nebo teda vlastně protesty v Novočerkasku v roce 62, kde byli stříleni lidé, vlastně pracující komunistická moc střílela komunistické dělníky, tak tam vlastně byla použita i armáda, to znamená, že ta armáda také hájila vnitrostranický a vnitrostátní vlastně zájmy toho režimu. Nicméně KGB byl určen jako primární vlastně způsob meč a štít pro ochranu toho komunistického režimu. Tohle je vlastně budovaná rodance v Moskvě, tady seděl předseda ve třetím patře, dokonce ta okna tady byla zase vyčastného udělaná jako kulata, takže když se podíváte na tenhle ten záběr z roku 1991, tohle je vlastně záběr stejně podstatný pro sovětskou společnost tehdejší doby, jako byl záběr padající berlínské zdi prostě v Berlíně. Je to hlavní vlastně symbol pádu moci KGB v roce 1991, kde jsou tu Dzeržinského přenesli do parku, kde je do dneška u Nové Tretiakovské galerie. Já tam, když jsem v Moskvě, já tam jdu příští týden, tak vždycky chodím kolem toho parku trochu z husí kůži, protože ta socha je znovu rekonstruovaná, tak se nevím, jestli zase od roku 2001 se diskutuje, jestli náhodou pokutuje vlastně zpátky a podobně. Proč tedy KGB dnes to vlastně přijímá? Protože dnes se dá říct, že vlastně FSB následník je mečem a štítem prezidenta. Dneska není, jak víte, v Rusku jednoduchá prostě vedoucí role strany, tak jako to bylo za komunistické strany. Sice prezident je podporován dominantní stranou, ale zdaleka ta struktura té jedné strany není tak jednoznačná. To znamená, pořád ta situace dnes v Rusku není srovnatelná s tím komunismem natolik, že bychom ji mohli dávat vlastně do roviny. Zaplať pánu, pořád ta situace v dnešním Rusku je lepší, když říkám srovnatelná, chci říkat, že pro mě všechno je srovnatelné. Pro mě není to vlastně postavené do jedné, ale podle mě lze srovnat všechno se vším, protože někdy jsou tak
takové ty návyky, jak můžeš srovnávat, co můžeš srovnávat se dát, ale mluvit o tom, že srovnávat něco neznamená dávat to absolutně stejné roviny. Vždycky je potřeba, to víme všichni jako historikové, dát srovnávat jak podobnosti, tak také zásadní rozdíly, jak kontinuity, tak také diskontinuity. Takže v tomhle tom ale se zaměřím zejména na kontinuitu mezi KGB a FSB, protože FSB je vlastně organizace vzniklá z KGB, takovou trošku reinkarnací KGB. A zajímavé to bylo zejména v době, tedy 2017 v prosinci, šéf FSB dal velký dlouhý rozhovor ruskému tisku, kdy vlastně ten rozhovor nejlepším způsobem v ruštině vlastně vyjadřuje kontinuitu mezi FSB a KGB. A první otázka toho rozhovoru tomu Bortnikovi, šéfovi FSB, byla, proč vlastně dnes slavíme 100 let od založení tajné služby v Sovětském svazu a v Rusku, když vlastně tajnou službu už měl carský režim, proč vlastně se nebyla, protože ta kontinuita začíná v roce 1917. A odpověď pana Bortnikova byla, protože až od roku 1917 máme vlastně naprosto centralizovanou takovou totální vlastně strukturu té tajné služby. Takže v tomhle tom ten Bortnikov dal nejlepší rozdělení, nejlepší vlastně vysvětlení té kontinuity. To je pořád je ideál, prostě kontrola, centralizace a kontrola moci. Takže i když se podíváte na institucionální stránku těch symbolů, které obě ty instituce vlastně používají, tak tam vidíte vlastně i ty podobnosti. Samozřejmě říkám, nebudeme zapomínat ani na rozdíly mezi těmi institucemi a já se zase nebudu hrát na experta, který ví všechno pozadí těchto institucí, protože já nejsem žádný úkladný znalec FSB, studuji dějiny KGB, ale zase nechci, abych působil nějakým jako příliš absolutistický. Nicméně, prezident Putin má své kořeny v KGB, v 70. až 90. A tady máte, že vlastně teprve druhý muž, který to z nejvyššího v KGB dotáhl do nejvyššího státu, je vlastně prezident Putin, protože ten je z nejvyšší role ze státní bezpečnosti, protože jeho předchůdce byl Andropov, který to poprvé takhle dotáhl vlastně po smrti Leonida Brežněva. Andropov mimochodem v roce 67 nahradil právě Semičastného jako nový předseda KGB, když Semičastný byl Brežněvem odvolán. Putin ale má velmi krátkou kariéru v FSB a velmi krátkou dlouhou kariéru vlastně v čele státu. Zatímco u Andropova tam to bylo opačně. Andropov měl velmi dlouhou kariéru v čele KGB a velmi krátkou kariéru v čele státu, protože už nastoupili všichni výmeny, takový ten morbidní festival po narozeném náměstí. Takže nastoupil už smrtelně nemocný Andropov a po něm smrtelně nemocný Černenko a potom už tam nikdo nebyl. Takže je určitá paralela mocenských ambicí, když se člověk dostane takhle vysoko, protože jsem Semičastný skutečně byl členem toho nejužšího v řadě věcí, nejužšího rozhodovacího kruhu v sovětské společnosti. Potom vlastně paralela, už určitá paralela existuje i s Berijou, znovu říkám mocenských ambicí, i když tím neříkám, že Putin je Berija. Ale na druhou stranu existují otázky, proč jiní šéfové, jako například Serov, ten vedl vlastně po založení KGB 54-58 Šeljepin, Semičastný, Fedorčuk, proč to nedotáhne stejně vysoko, to je také zajímavá otázka. Proč někteří mohli a někteří mohli, nemohli. Tady vidíte tady jenom letmo, tady vidíte například, jaké knihy se dneska vydávají o Andropovi, Železný, generální tajemník, to je Železný Felix, byla vlastně přezdívka z Ržinského, takže dnes je pořád Andropov brán jako klasik špionáže. Když jdete na Lubjanku, tak vlastně jediná osobnost z dějin předsedu, která je do dneška zvětšněna na fasádě Lubjanky, to je Andropov. Ta deska má zajímavou historii, protože po smrti Andropova ji tam instalovali potom v 91. roce, vlastně sejmuli spolu s tou sochou Felixe Dzeržinského a potom je ta konce 90. let, jsem předtím, než se stal prezidentem, zase vrátili zpátky. Takže je to, i z toho se dá usuzovat prostě určitý proces tedy popularity a odkazování na tu historii té sovětské tajné služby. Tady vidíte, tohle je fotografie, kterou jsem udělal na Poklonné hoře v Muzeu velké vlastenecké války, to znamená
titulkách samozřejmě, protože tady víme Stalin hlavní jméno vítězství, anebo Beria hlavní manažer, nebo nejlepší manažer 20. století. Já o tomhle tomu prostě bych mohl povídat hodiny o těch symbolech a o té paměti, protože se tomu taky věnuju. A budu povídat v pátek na konferenci o Katyni, jakým způsobem dnes Rusko vlastně přistupuje k paměti prostě stalinistického terroru v Katyni na konkrétním místě. Nicméně já chci povídat o současném, takže dnes vlastně jenom k tomu, tohle jsou taková hlavní klíčová slova dnešního vlastně způsobu vládnutí, a to je stabilita, to je management moci. Že jo, to znamená a vítězství samozřejmě. Takže to jsou, proto vlastně dneska se ta sentiment, ten sentiment té režimové vládě v té stabilitě vrací, protože v 90. letech, když jsme se scházeli se svým časným, tak to bylo období vlastně stagnace. V ruštině se tomu říkal, dnes už je to období spíše stability, kdy vlastně ten sentiment zase se staví do úplně jiného světla. Takže ta stabilita byla dána tím, že Brežněv byl čel KSSS a Andropov se staral o ten management moci, prostě o tu kajdu demokracie. Tady máme od Walta Lippmanna z roku 1922. A tohle to jsou tedy, jak já tomu tady říkám, extrémní případy té silové minulosti. Proč bychom se měli vůbec zabývat semičasným? No, tak já si zabývám, protože už mi nic jiného nezbývá. Že když už jsem ho potkal a když už jsem takhle dopadl, tak už ten svůj vlastně projekt si po těch x letech dotáhnu do konce. Semičasný byl vlastně zvláštní člověk, protože on, já k tomu dojdu, on vlastně byl asi jeden z těch šéfů, nebo tím šéfem, který povídal nejvíc. To bylo zajímavé, že on se vlastně do nějakého jako nebál. Já jsem mluvil, ještě potom jsem volal Čebrikovou, mluvil jsem s tím Šeliapinem a mluvil jsem s Čebrikovem, který byl tedy v 80. letech telefonicky a nikdo už by žádný rozhovor nedal. Když to semičasný, ten se toho nebál. To znamená, v tom byl výhodný vlastně pro novináře. My jsme spolu napsali tuhletu knížku. On potom v roce 2001 zemřel a když vlastně, tam to jsme psali spolu knihu. To znamená, ta kniha je psaná technikou, že já jsem nahrával ty rozhovory, pak jsem to přepsal. Česky jsem napsal vlastně tohleto v první osobě jako příběh. Přeložilo se to do ruštiny a spolu jsme si takhle si videa, on to slovo od slova autorizoval. A vlastně každou z těch kapitol prostě podepsal na konci, aby to bylo vidět jako autentické memoáry. A díky tomu jsou to vlastně jeho memoáry. Ale jako dohodli jsme se, že to bude naše společné dílo, to bude za jeho život, a on to tady nikdy neporušil. I když už dal nějaké rozhovory, které jsou takové jako zvláštní, ale to se nepatří. Nicméně v roce 2000 zemřel a pak 2001 zemřel a já jsem našel ruské nakladatelství, které to mělo vydat v ruštině, tak jsem jim dal kopii toho podpisu. S těmi podpisy, ale s těmi, že to byly kopie, já ten originál samozřejmě do dneška mám doma. No a když jsem semičasný zemřel, tak rok na to vyšla ta knížka v ruštině, ale tam už u mě není ani slovo. Já jsem se to dozvěděl o 3 roky později, že už je to vydané, protože mi nikdy nikdo nevolal, já jsem se potom nepíděl. A potom jsem si teda za ty 3 roky se Spojených států přes Amazon tu knížku dokonce i koupil. Takže ji mám. A zajímavé bylo, že předloni jsem jel do Petrohradu a zjistil jsem, že ta knížka první, ta ruská ukradená, už byla zase nějakým způsobem převydaná, protože tohle je nejnovější vydání té samé práce ruštině, které je, myslím, v roku 2016. A tam se vlastně neodvolávají ani na tuhletu knížku, ani na tu první knížku, to už je zase nějaká. Takže vlastně ta první kniha už žije svým vlastním životem. Tady jsme my teda v tom, když se mýval ještě vlasy, tak to bylo tak. A teďka vlastně, jakým způsobem tedy k tomu semičasnému, proč tedy k semičasnému. Já jsem na konci tu otázku, čím se vlastně lišil od těch ostatních. Jednak tím, že tady v těch 90. letech byl vlastně nejpřístupnější lidem, kteří se chtěli ptát, což bylo důležité. Ale hlavní tři takové zásadní věci, to bylo, on byl předsedou KGB v říjnu 1964, což byla takzvaná malá říjnová revoluce, se to říká občas lidově v Rusku. To bylo odvolání Nikity Chruščova. A odvolání Nikity Chruščova, já právě o tom budu mluvit zítra ve srovnání s odvoláním Novotného v 67. a 68. roce. Odvolání Nikity Chruščova bylo důležité v tom, že jedinkrát za celý sovětský systém
byl bývalý diktátor vlastně odvolán nikoliv na Márnách, jako na vraku. Byl odvolán tak, že ten člověk prostě byl postaven, konfrontován se zbytkem vedení a ty mu řekli, že už vás nechceme a on tedy musel odejít. To se nikdy jindy nestalo, protože vlastně všichni ostatní museli umřít, než byli vystřídáni. Protože, což tedy samozřejmě nejvíc vystihuje problém tedy s demokracií v komunistické společnosti. V tom roce 64 to byl unikátní okamžik, aha, dnes se mi často aby se nikdy neodehrá. Protože on vlastně technicky, jakožto šéf této instituce, technicky připravoval pád Tuščova. On ho zabezpečoval, nepřipravoval. Připravoval Brežněv s podborným a připravovali ho oponenti Brežněva daleko výš politicky než byl Semičastný, ale bez Semičastného spoluúčastní, kdyby byl Semičastný, plnil své povinnosti a spravil Chruščova o tom, co se chystá, tak vlastně Chruščov nechal pozavírat ty, kteří byli, tak jako to udělal s takzvanou protistranickou skupinou dříve, Molotov, Malenkov, Trenovič, anebo tak, jak to udělali s Beriou, vlastně se zbavili těch oponentů šetrnějším nebo málo šetrnějším způsobem. Ale to, že se tak nestalo, to skutečně byla práce Semičastného. A díky tomu to bylo taky unikátní v tom poslouchat tu jeho vlastně verzi o tom, jak v takovémhle systému dělat půjč. Jak vůbec takového diktátora sejmout od moci. Protože tenkrát vyšel film, udělaný film, který se probíhá i tady, ten se jmenoval Šedí vlci, a tam Chruščov vrne prostě Malinovského města obrany a dají si fotku a říká, nebo Brežněv, dej mi dvě divize a pojedeme na Kreml. A Semičastný z toho byl úplně špatný, a on říká, opravdu si myslí, že to bylo takové primitivní, on byl takový jako, jeho byl až líto, tak jako, protože skutečně tohle byla vulgarizace určitým způsobem toho, že když uděláte z lidí takové primitivy, tak vlastně je to pravda. Ale když uděláme z těch lidí takové primity, proč ten systém mohl přežít tak dlouho? A proč ho nikdo neporazil? Proč se ten systém neporazil sám dřív? Jestliže všichni byli taková s prominutím primitivní hovada, že po dvou vodkách prostě chodili po stropě, proč ten systém držel tak dlouho? Proč ho nikdo z těch geniů, kteří tohle nedělali, kteří všemu rozumí, proč ten systém přežil tak dlouho a proč se všichni tak báli? A to byla vlastně hlavní otázka toho, proč já jsem chtěl toho Semičastného poslouchat do doby, kdy byl ochoten nějakým způsobem vypovídat. Takže když vidíte tyhle ty změny moci, vlastně tady skutečně tohle byla prostě jediná změna moci, kdy teda ten bývalý Chruščov, bývalý diktátor, přežil ještě 7 let do roku 71 jako nechtěný, ale jako důchodce, kterého nikdo nepopravil, které sice drželi v izolaci, ale který vlastně dožil svým životem. To byl ten první vlastně moment, kdy proč byl Semičastný takový jiný než ty ostatní. Jinak z hlediska nízkého věku, jemu byl teda 37 let, když se dostal do vedení KGB, takže on se dostal na nejvyšší vrchol, vlastně on předtím měl s sebou úspěšnou kariéru v Komsomolu. On říkal, že to bylo jasné díky tomu, že vlastně předcházející generace těch sovětských politiků a dalších adeptů padly v druhé světové válce. Takže jemu bylo jasno, že on je tam vlastně jako náhradník v určitém smyslu. Nicméně on říkal, já jsem ani nestrašil snít, moje kariéra byla tak raketová, že já jsem vlastně předčila ty sny, než jsem si já něco vymyslel, tak už jsem to víš, než jsem si to dokázal vůbec připustit. A také, jak se člověk stane v takovou komentou, jakým způsobem v takovémhle systému se stanete takovýmhle člověkem, to je také strašně jako zajímavé. Stejně tak, jako ve chvíli, kdy on byl vlastně, a tomu také dávalo legitimitu k vypovídání, na rozdíl od Terry, on nebyl člověkem, který měl vysloveně, on nebyl masovým vrahem. To je důležité prostě, on nebyl masovým vrahem. Za jeho předsednictví KGB neprovádělo masové vraždy. Já jsem teďka v kontaktu s jednou jihoafrickou profesorkou, která napsala senzační knihu, která se jmenuje A Human Being Died at Night. A ta paní je na univerzitě tedy ve Stellenboschi. Já s ní jsem v kontaktu a doufám, že se uvidíme. A ona napsala o bývalém šéfu policie apartheidu, který taky, vlastně ona ho já jsem se potkával na svobodě samozřejmě, ona ho navštěvovala ve své vězení, ale ta knížka je strašně zajímavá a trošku srovnatelná pro mě jako mým přemýšlením.
A jenomže tam je velká věc, ten člověk, kterého ona vlastně intervjuovala, ten chodil a vraždil lidi. Semičasný sice měl na svědomí za jeho éry se udělal ten Novočerkas, kde byly desítky lidí postřílených dělníků. Za jeho on sám přiznával tak jako mírně, že nevedl organizaci typu Červený kříž, to znamená, on věděl, že jako já si nemyslím, že on vedl nějakou humanitární organizaci, ale na druhou stranu on skutečně neměl prostě kariéru masového a tomu dával vlastně určitou legitimitu také. Já jsem prostě, proč mě vinit za Beriou, když já jsem nebyl Beriou. My jsme se snažili vlastně odberiovat KGB v tom našem období, takže to bylo také velmi zajímavé a díky tomu i ten jeho nízký věk byl vlastně prostě zajímavý, jak se člověk také stává reformátem, jak se také, to bylo zajímavé, jak se stotožňovat s tou reformou jako mladý komunista, když vlastně vyrostl jenom v tom komunistickém období. Jak vlastně tu reformu provádět, i když by to nakrásně někdo chtěl, to je taky strašně zajímavá otázka, kterou potom nevyřešilo ani to pražské, ale taky na to nepřišli nějakým zázračným klíčem, také to byly prostě mantinely, které člověk respektoval, ať chtěl nebo nechtěl. A jak my víme, jak se vlastně s tímto třeba srovnávali rezidenti, ale strašně málo, po tom 90. roce, strašně málo prostoru bylo vlastně věnováno těm konzervativním komunistickým posílím, takhle řekl. Protože člověk k ním měl psychický problém přistupovat jako k lidem. Ale řekněme si, to, že dnes Stephen Kotkin například napsal lidskou biografii Stalina, která analyzuje Stalina jako člověka, ne jako plakát na zdi přichod do pekla. To dělá toho Stalina, ale pro nás ještě horším a to vlastně z hlediska té sebeidentifikace také dělá to jako nebezpečnější. Kde máme v sobě kus Stalina a kde máme také kus Matky Terezy. Že? Takže ten přístup k tomu, vlastně vidět i tyhle ty lidi z hlediska lidských stránek, ten si myslím, že je důležitý. Vůbec to neznamená, že jejich zločiny je potřeba omlouvat. V žádném případě. Tohle to jsem byl, ale na druhou stranu je potřeba ty zločiny také definovat. Co byl zločin, jak můžeme tohle dokázat, co je nános určitých časů a co je skutečně substance toho konání. A to si myslím, že pořád ty debaty zrušené, proto mě tenkrát pomáhly, jak říkám, ty debaty ve Švédsku o skalkách a o kočkách, protože tam to nikoho netankovalo. Tam já vždycky, když jsem začal semičasti, tak mi řekl, že jsem napiju. A měli pravdu, protože já jsem si to musel teda hodně rychle ujasnit v sobě, abych tak řekl. A ten proces byl velmi, velmi složitý, protože já když jsem psal, já jsem říkal, že jsem to psal v té první osobě, já když jsem napsal poprvé větu, když jsem se stal předsedou KGB, tak přesahám vám, že já jsem 3 dny nemohl sednout prostě k tomu počítači a nemohl jsem psát dál, protože jsem najednou nevěděl, proč to dělám, nevěděl jsem, co dělám. Prostě ten proces nebyl úplně jednoduchý, ale z hlediska samozřejmě toho procesuálního chápání té skutečnosti byl naprosto nezbytný. Já jsem sám vlastně sebe poznával i v těch, protože tady vlastně bylo, tady 90. let, když to přežil, takže mě poznal nepotkal Vévu, teď bylo jeho komunistu, protože všichni byli jako opozice, že? Takže čím nechci říkat, že teď zase by to mělo i naopak, že teďka tady zase potkávám sami, že to zase já se nechci do toho jako míchat, ale dneska už vlastně i ti bývalí, kteří byli, tak se k tomu hlásí trošku jinak, což je jejich problém a já zase se na to dívám spíš teda těma očima rád z toho Švédska, protože vlastně také se to snažím z hlediska té paměti a z hlediska těch procesů zorientovat, co se vlastně děje. Zpět semičastnému, tedy když si vezmeme ten jeho nízký věk v tom čele sovětských tajných služeb, tak vidíte, já jsem si napřed myslel, jaká je to strašná výjimka, že vlastně takhle mladý člověk se dostane tak vysoko. A najednou jsem zjistil, že on je to vlastně spíše pravidlo, než je to výjimka. A má to logické vysvětlení, protože vždycky ten šéf KGB byl volen tím prvním tajemníkem, tím diktátorem. A ten diktátor si samozřejmě volil rád ty své brojlery, kteří mu vlastně nekonkurovali v ta svá politická úřada, která mu prostě nekonkurovala v boji o moc, která mu to moc zabezpečila. A v tomhletom smyslu si mi často samozřejmě nebyl výjimkou, protože on byl tím politickým úřadem Chruščova, takže už dávno, oni se potkali poprvé v roce 1946 po válce.
A díky tomu vlastně tohle bylo spíš, což bylo na tom velkému překvapení, tohle bylo spíš pravidlo. Takže vlastně jednou v životě, když si vezmete ještě další srovnání, tak jednou v životě, jenom jednou v životě za Gorbačova byl šéf KGB starší, než byl vlastně diktátor, než byl šéf strany a státu. Jo, a to bylo o 7 let, kdy to byl Kriučkov. A jinak, když si vezmete, tak vlastně nejvyšší zase, nejvyšší věkový rozdíl mezi tedy šéfem strany a státu a mezi šéfem policie byl v případě Sedmičanského Chruščova. Tam to bylo 30 let. A je zajímavé, že tak, jak si Chruščov myslel, že si Sedmičanského dosadil jako svého člověka na své místo, tak ten Sedmičanského vlastně zradil. A jediný Sedmičanský byl, jak jsem říkal, ten, kdo tedy technicky organizoval ten puč proti díky tomu Chruščovovi, s tím, že bylo také zajímavé, že asi ne náhodou, tam věřím tomu, té jeho verzi, že on v tom měl akcie, že vlastně Chruščova nezabili, protože byly i takové, on měl jeden rozhovor, to je také v knížce napsané, on měl rozhovor prostě s Brežněvem na téma, jestli nešlo Chruščova odstranit. A jsem často to odmítl, já mám pocit, že z archivu a s, mám určitou, mám určité vysvětlení toho, že tahle ta verze může být jako věrohodná, že spíš věřím teda tahle verze, když samozřejmě obhájci Brežněva velmi napadají Sedmičanského, že to je prostě jeho pomsta za to, že ho Brežněv, za to, že mu vlastně pomohl v moci, tak ho za 3 roky poté odvolal a podobně, že se mu Sedmičanský chtěl mstít. Sedmičanský tohle neříkal ve smyslu, že Brežněv by byl lační po Chruščově krvi, ale říkal to ve smyslu, že Brežněv byl tak zbavělý, že vlastně se bál Chruščovovi, když měl tu moc přejmout, se mu přímo podívat do očí. Shodou okolností Chruščov byl v té době na návštěvě ve Švédsku, no a Brežněv se ptal, jestli by se s tím vlakem, kterým se bude Chruščov vracet, vlastně z toho Švédska nemohl náhodně přistát. Takže v tomhletom divokém takovém brainstormingu, bychom dneska říkali, se to posuzovalo podle Sedmičanského verze. Nicméně říkám, mám určitou prostě určité zázemí k tomu, že si myslím, že tahle verze není úplně nepravdivá. Sedmičanský mě říkal, byli jsme dva, dnes se nažiju jenom já, takže můžou věřit, nemusí věřit. Já nemůžu říct nic jiného, než jsem chtěl, že on to takové zatím jednoduché vysvětlení. Ta politická kariéra Sedmičanského začala vlastně být vidět v roce 58, protože on byl jako šéf komsomolu ve chvíli, on byl vlastně první na šéfovské pozici v politické hierarchii sovětské, který odmítl Pasternaka po tom, co Pasternakovi bylo, byla udělena Nobelova cena za literaturu. Tenkrát to nebyly tiskové konference jako dneska, že bych už všel vystoupil a tenkrát to bylo tak, že zrovna bylo výročí založení komsomolu, na kterém měl jako předseda komsomolu mluvit Sedmičanský. Takže ten byl k Suslovovi, šéf ideologovi a k Chruščovovi pozván a dostal za úkol prohrát Pasternaka, on říkal. Takže to byla vlastně první vládní reakce. Chruščov řekl, vy ho odsoudíte, my vám tam dneska všem bude jasné, o čem to bude. Sedmičanský tenkrát velmi primitivním, hrubým způsobem napadl Pasternaka, protože použil vlastně větu o tom, že ani prase nekálí, tam chutí a na místo, z kterého jí a Sedmičanský a Pasternak to udělal. Takže díky tomu vlastně Pasternak, to byla jedna z věcí, díky tomu Pasternak byl vynucen odmítnout Nobelovu cenu za literaturu. Paradoxně Chruščov, který tohle to inscenoval, sám musel později své memoáry vydat v zahraničí. Vlastně v roce 7, já jsem teď byl nedávno právě na Kolumbii, tam je mají, vlastně v tom archivu mají ty Chruščovovy pásky, že já jsem tam byl se koukat, jestli nejsou nějaké zaznamené o Sedmičanském, takže tam mě to přišlo jako naprosto paradoxní, že člověk, který takhle zacházel s Pasternakem, sám musel Pasternakovskou cestou jít, když chtěl vydat své vlastní memoáry. Až v konce 90. let mohly být memoáry nahrané na páskách Chruščovem, vydat poprvé ruštině na území Ruska. V době KGB, tedy on nastoupil těsně po vybudování berlínské zdi, no a on vlastně měl pokračovat v Chruščově destalinizaci, na druhé straně i v Chruščově konfrontaci se Západem. On v roce 1962 zažil ve funkci předsedy jak Novočerkask, o tom už jsem mluvil, tak také karibskou krizi. Všichni víme, že to byl okamžik, kdy vlastně svět do té doby byl nejblíž tedy přímé konfrontaci a jaderné válce. On byl člověkem, který v letu 62 také podepisoval papíry jistého emigranta,
který se chtěl z emigrace v Sovětském svazu vrátit do Spojených států. Tak emigrant se jmenoval Mihály Kosvač. A vlastně, když se mi častě vykládal o jeho případu, tak říkal, nemohl jsem si představit, že vlastně o pár měsíců později bude Oswald hlavní vlastně figurou v přivraždě Johna F. Kennedyho. Takže o tom také povídal, to byl také mezník, který on zažil tedy zejména těch sovětsko-amerických vztazích. No potom v roce 64 už jsem mluvil o tom, že tedy byl hlavní postavou za odvolání Chruščova z hlediska techniky, nikoli z hlediska tedy moci, ale z hlediska toho. No a v roce 65 to byl první proces vlastně po destalinizaci, kdy sovětští spisovatelé, Siňavský, Daniel a kdy vlastně intelektuálové začali být vlastně pronásledováni. To se už začínalo být. To disidentské hnutí, ono bývá připisováno Andropovovi, protože až v roce 67 v létě byla založena ta pátá zpráva KGB, která potom byla speciálně orientovaná vlastně na sledování disidentů, jenomže to, ta disidentské hnutí už začalo být z hlediska KGB vlastně definováno a pronásledováno. To je jedna z věcí, kterou já chci ukázat už daleko dříve, už za Semičastného, a to dokonce už před procesem se Siňavským Danielem. To znamená, to je také vlastně ta věc, která problematizuje tu sovětskou scénu ve srovnání s tou československou, protože tady jsme měli za to, že ta reforma byla něco úplně jiného, co vlastně tomu sovětskému prostředí vůbec nepasuje, ono to tak jednoduché nebylo a o tom je v té knižce, já budu zvědět, ale v knižce o roce 68, která vyšla nedávno vlastně v angličtině, tam Vladislav Zubok, ruský historik žijící dneska v Londýně, o tom má zajímavou kapitolu o rusko-československé nebo sovětsko-československém prostředí a srovnání paralela v době 60. let. Zajímalo zase Semičastného prostě panování v té Lubjance, utekli také do Sovětského svazu Kim Philby nebo George Blake, jestli jste viděli například film Most špionů, tak tam vlastně byl hlavním hrdinou, tak říkají z toho filmu, byl Rolf Abel, což byl také ta vlastně výměna na Mostě špionů na Birkenbrücke v Berlíně, která se odehrává tam, jeho právní generál Tom Hanks, tak to bylo vlastně také ze současného období Rudolf Abelovi, který tam je vykreslen jako pohádkový hrdina, taky nebyl a není pravda, že byl doma perzekován, byl doma vyznamená, ale to bylo také prostě současného éra, takže to byly takové ty velké momenty. To, co já dělám dneska s tím materiálem, který mám, a to je právě poslední bod, který bych chtěl říct, vlastně než dojdeme k té diskusi, tak to dělám tak, že to vlastně analyzuji ve třech různých novinách. Za prvé se dívám na to, jaká nová fakta tohle může přinést, jak přinést. Jak jsem říkal, například tady chci určitým způsobem redefinovat to disidentské hnutí a ty kořeny, protože si myslím, že tam jsou ještě v té sovětské historii ty věci, které nejsou úplně probádané, a zejména pohledy, které díky tomu zdroji, který jsem měl, tak můžu ten výzkum nějakým způsobem rozšířit, obohatit, jestli se s ním takhle poukat, dávat takovou ambici. Za druhé ale, což je pro nás podstatnější vlastně z hlediska metodiky asi, to je, že sledují konstrukce smyslu. Vlastně já sleduji dva zásadní narrativy. Za prvé tedy, jakým způsobem se mi častěji dával smysl, konstruoval smysl sovětského systému moci, role KGB v takzvané ideologii čekismu. To je zajímavé, protože ideologie čekismu je věc, která se v novinách, občas zejména v ruských novinách, velmi často používá, ale nikdo vlastně se ideologii čekismu jako taky nezabýval do hloubky. To znamená, že já si teďka kladu za cíl trošku ještě se svými dvěma kolegy, že potom budeme dělat právě ten panel na konferenci na podzim, co je ideologie čekismu, jestli je to skutečně nějaký specifický soubor myšlení, norem a pravidel, který se skutečně vymýká ideologii komunismu, a nebo jestli vlastně tohle to je takové trošku novinářské přehánění. Potom více na základě právě i těch zaprvé norem dokumentů, které jsem pokázal, například v Kyjevě, které můžete sledovat, že dokumenty KGB, které vymezují ty normy a podobně. A z hlediska tedy rozmluv se Semičastným chci vlastně sepsat takový pohled trošku hlubší na tuhle problematiku. No a my jsme například posuzovali i morálku špionáže a podobně.
mé otázky. To znamená, ta ideologie čekismu, to bych řekl, ten smysl, tedy ten narrativ KGB, jestli je jeho konstrukce narrativní něčím specifický a čím, abych tedy kladl takovéhle odpovědi na otázky. A třetí, konstrukce smyslu celého sovětského komunismu. Protože tam vlastně to jsou za prvý, tady máme prostě komunistická demokracie nebo správní, nesprávní, opravdu falešní komunisté, jakým způsobem on vlastně ve své narrativní konstrukci vidí kolektivismus, role osobnosti, role vlastně kolektivního rozhodování a podobně. Tohleto, tenhle narrativ má hodně co dělat s celou periodizací sovětské historie, protože dneska vidíte, většinou se periodizuje sovětská historie díky vlastně jednotlivým obdobím jednotlivých těch vládců, že? Ale my dnes právě díky tomu, že vlastně ta debata je daleko pluralističtější, širší a nejen tedy politicko-diplomatická, dnes někdo ji začne diskutovat z hlediska kulturních momentů, kulturní periodizace, někdo ji periodizuje z hlediska hospodářských z úspěchu, neúspěchu, z hlediska sjezdu, z hlediska například teroru a vlastně těch, jak oni říkali, vegetariánských dob v ruštině, nebo vlastně těch dob, tedy teroru a dob toho post-teroru, klidu a podobně, takže těch periodizací před druhou světovou válkou, po druhé světovou válce a podobně je celá řada. A jeden z těch právě úkolů, jakým způsobem tento člověk vidí smysl sovětské historie, je právě se to trošku také rozebrat s tím, podle čeho tu historii jako celek vlastně uchopovat, protože já jsem mimochodem jemu dával, on byl historik, to je super taky. Jsem častně byl historik, protože v důchodu, respektive, že byl zatrest potom na Ukrajině, tak on měl kamaráda, který mu říká, ty víš o té historii tolik, rektora Kyjevské univerzity, který mu říká, ty víš o té historii tolik, přitnáme tě na to dáme papír. Tak já jsem byl hodně v Kyjevě a šel jsem do archivu Kyjevské univerzity a on se tomu smál, my jsme šli po Rudém náměstí a on říká, počkej, tam takhle vytáhl takovou kartičku, říká, já mám napsáno, že já jsem historik. A smál se tomu. Já minulý rok jsem byl v tom Kyjevě, tam jsem musel jít přes kolik pater, přes kolik že jo, razítek, ale já jsem říkal, musím to, protože mě by zajímalo prostě složka jeho index, vysokoškolský index, semičasný, jsem našel a mám ho ofocený a super je, že tam jsou tak dokonale zvašované, že já jsem myslel, že tam to vypadá jako, že všechny přednášky absolvoval asi ve 3 nebo 4 letém období, tam jsou různé podpisy a všechno, takže on se tomu smál a dneska, když jde to do dokumentu, kdybych neznal tuhle jeho verzi, tak si říkal, to má vlastně stejné vzdělání, jako měli všichni historiky, protože on tam všechno předepsaně, dokonce různými písmeny, s různými daty, prostě ten index existuje. Takže to jsou věci, které já se bavím, že samozřejmě jenom taková závorka. Nicméně, pro nás ještě naposled vám teda ukážu pár takových, tohle je vlastně on za stalinismu, tohle je on z Chruščova, on je úplně vpravo, tohle je on s Fidelem Castrem, že jo, v době, tedy postkubánské krize na Kubě. Tohle je zajímavé, protože tohle je z roku 1965, tam začal vlastně kult velké vlastenecké válkice v té beživovské paměti, že v 55. se zdaleka výročí konce války neoslavovalo tímto způsobem. Tohle je vlastně beživovský kult války začal. No a to bylo přesně v době, kdy mě byl měsíc a pět dnů. Takže takhle vypadá se vyčasný, když by byl měsíc a pět dnů. Tohle byl Budoný, že jo, Žugov, my tady máme další, prostě všechny maršály, tady dokonce je Andropov, který ho potom nahradil, takže tohle to je, proto jsem tu fotku zařadil, aby jsme se mohli porovnat, a když si nemohl vzpomenout, jak dobře je, že jsem tenkrát se ho nemohl vstát, protože tenkrát to tomu samozřejmě mohl dojít, onovi, která k tomu už nemohl, tak jim si nerozhodl dojít ani dneska. Je to takový paradox, že mi se opravdu ten začátek těch 90. let, ta 90. léta, zdají dnes, když přijdu prostě a jezdím do Moskvy hodně často, nebo relativně často, tak se mi to zdá neskutečné, jak lehké bylo tedy pro cizince, pro Rusy, nebyly lehké doby, ale pro cizince hýbat se, každého oslovit, takže tam píše lehké potkat v teplárách a v Tílku. Doma bylo prostě naprosto banální. Tady je s Markusem Wolfem, s Erichem Mílkem na nějakém honu. Wolfa máme tady, tohleto je Mílk. A tady jsem častý, tady je vlastně s Gagarinem, s Mílkem znovu, se šéfem východoněmecké
Itálie se Sergejem Koroljovem, což je otec, což byl otec sovětského vlastně raketového programu, zemřel v polovině 60. let, takže i vlastně k zemi častému chodili kosmonauti, aby jako jejich generační souhutník za ně lobovat v nejvyšších místech. Takže on skutečně z té své pozice pokryl daleko víc, než jenom čistě tu technickou stránku, té špionáže, toho, té KGB. On vlastně tady je s Šerněnkem i s Brežněvem, že jo? No a tohle to je, jak jsme dělali ten náš rukopis. To znamená, tohle už je korigovaná verze na každém, vlastně na konci každé kapitoly je ten rukopis, aby bylo vidět, že je to autentické. Zajímavé jsou i ty škrty, což je dneska takový můj vlastně zdrojový materiál, protože já dneska díky tomu, že se snažím to jeho myšlení se zpětně oživat, to byly zvláštní diskuse, protože on například, když jsme se bavili o Solženicynovi, tak on řekl, já už špatného jsem řekl o něm hodně, nebo dost, dobrého nemám co, takže to celé vyškrtil. Vlastně celý Solženicyn, který dostal nebo byl navržený na Leninovu cenu za nečastného předsednictví, například Ivan Denězovic, vyšel v té době a podobně, on řekl, já tam nechci, protože, jak jsem říkal, špatného už jsem řekl dostatek, dobrého nemám nic, pojďme ho nechat spát v klidu. A já jsem říkal, podívejte se, já když budu recenzem této knížky a podívám se do ní, tak tohle bude první věta, kterou řekl, že se bojíte o tom mluvit. A já bych vám doporučil si to promyslet, protože představte si, že vy chcete prostě, abyste tam měl vlastně svůj život. A podivu potom přišel a řekl, necháme to tam, takže to tam je celé, to tam jako nechat. Ještě takový poslední paradox dneska, když jdete v Moskvě, já taky mám takovou morbidní zálibu, prostě občas, když mám víkend po Moskvě, tak chodit a hledat roby bývalých šéfů KGB nebo tajných služeb. A je to proto, že když přijdete, jezdíte do Moskvy, jak to znáte, přijdete na každý ten vzbytory jsou kulturní zážitky, že? Prostě morbidní, ty dobré. Ale zajímavé je, že když je padlý voják, tak má na hrobě prostě letadla, má takový pluk a všechno. Máme zdobený vojenský hroby, aby bylo vidět, že to je člověk, který prostě bojoval. A mě právě tenhle ten impuls, když jsem byl na Novodivičím, se podíval na Chruščovku hrob jednou, když mi se nečastý prostě potom vykládal, jsem se tam šel, tak mě napadlo najít všechny tyhle ty hroby, jestli někdo jediný z těch šéfů té tajné policie bude mít hrdost napsat na hrobě. Tohle byl můj úkol, proto já to fotím. A tady teda je Dzeržinský u kremelské zdi, že jo, tady je Menžinský, jeho nástupce, ale tohle hromadný hrob bude asi Everina u krematoria na Donském hřbitově. Tohle to je například Šeljevin, jak jsem říkal, že jsem ho potkal. Tohle je taky na Novodivičí, tohle je teda Andropov, ale taky tady nemám žádnou, vlastně nemá jedinkrát napsáno slovo KGB na hrobě. Tohle je Klučkov, jak vidíte, s manželkou, který je vedle Politkovské, mimochodem velmi blízko Anny Politkovské, a taky ani slovo o tom, že byl hrdý prostě na to, co dělal pro vlast v KGB. Sevičastého hrob, to je na Trojakovském hřbitově, také vlastně není, akorát on tam má jediný, tedy má napsaný, že byl generál plukovník. Takže ta vojenská vlastně chtěl tam mít ta rodina, to je spíše ta rodina. Ale to je zvláštní, takový ten kulturní rys zase toho, že vlastně ta hrdost na to být čekistou, byť je to artikulováno jako povolání, tedy zabezpečovatel stability a podobně, tak vlastně na téhle úrovni nikde není vidět a ti lidi spíš Serov, já mám ještě další, nikde jinde nenajdete nic, než jméno, datum. Takže děkuji pěkně. Tohle je takový úvod, nezlobte se. Tohle byl úvod k tomu, jestli máte dotazy zejména k té meteorologii, protože já teda jsem si říkal, vy zas k tomu přistupujete jinak než já dneska, tak já jsem vám chtěl vysvětlit to, čím se teď zabývá na to, abychom teďka si mohli popovídat o otázkách, které zajímají vás. Tak já moc děkuji za krásné expoze. Já bych možná rozsvítil, aby jsme tak se probudili a viděli jsme na sebe navzájem. A úvod diskuze bych chtěl obstarat pan profesor Vajně, protože bude muset povědět za to s úvodní otázkou, ale pak samozřejmě máte slovo všichni. Ne, já bych za všechny určitě poděkoval, bylo to úžasný, jsem nadšený. Měl jsem body, když jsem zrušil a spokojku hodinu, abych to doposlouchal, zítra přijdu snad taky pokračovat. Ne, mě to by mě nedotázek, ale mě by teda fakt zajímalo, kam to je, to
přijde s tou krádeží, to vy jste vůbec potom už nějak nevěděl. S tím se soudím, čo? Já jsem volal jeho manželce, která mimochodem ještě furt žije, stará paní furt žije. A zajímavý na tom byl, já jsem chodil k ní, všechno dělali, on bydl v tom samém bytě a v té pracovní, kde on byl jako šéf KGB, v ní jsme nahrávali ty naše lidi. My jsme chodili prostě pomocně, my jsme spolu strávili asi přes 200 hodin prostě takhle času. Takže to bylo ještě víc, než bylo nahrávat. A já, takže ta rodina mě znal, jako že jsem tam vždycky chodil. A já, když jsem se to po těch 4 letech zpátky, teda po té krádeži, to zvěděl, nebo 3, tak jsem volal do té Moskvy té manželce. Že? A ona to vzala, já jsem se představil a první její odpověď bylo, nedostali jsme za to ani kopii. Protože to nákladatelství je taky jako nějaký, že se podfokla. Ale ona nevěděla ještě, na co se chci ptát. A už to dobře. A už to dobře. Já mám řeknu jednu věc, a což je podstatný teda pro techniku. Já vlastně pro mě minikazeta byly velký peníze. Já jsem cestoval vlakem s motorem. A vlastně v Moskvě jsem mohl bydlet díky tomu, že jsem jako novinář měl kamarády, kteří tam měli kancelář ČTK, který mě nechali na zemi pod stolem tý kanceláři ČTK vyspat, tak tam já jim za to do dneška vlastně děkuju, protože platit Moskvu, hotely a všechno, bylo nemyslitelné. Potom už se to nějak jako dávalo, ale já jsem tam jezdil paradoxně, bylo tenkrát žít v Česku, bylo levnější než ve Švédsku, že? Takže já, když jsem odjel, tak jsem vlastně šetřil. Ale jinak to bylo všechno, já jsem si všechno platil sám, což byl jednak důvod, prostě proč jsem to dělal, a taky druhý identity. Já prostě jsem šťastný, že vlastně žádnou tuto práci jsem nedělal na zakázku. Proto jsem mimochodem si mohl dovolit i ten luxus se od toho oddělit, protože já jsem to chtěl zapomenout. Já jsem z toho měl malý infarkt, pochopitelně, když jsem jako se dozvěděl, že tohle se stalo se 7 lety mýho života. Rozumíte, tak já jsem nevěděl, co teď, že? Ale s kým já jsem tu soubit. Nakladatelství, tam jsem poslal doporučení dopisy ani jeden, než kam jenom odpověděl. A v tu chvíli jediný vlastně nějaký takový mechanismus, jak se udržet, že jo, nějak, tak jsem se vlastně nějaký chvíle očišťoval, protože to zapomněl. Mezitím totiž i ta, já jsem měl těch 200 lidí vlastně, co jsem objížděl z toho roku 68, že budem teda budovat zítra, to taky šlo tak, že ten zájem o tuto problematiku koncem 90. let naprosto ustal. Já jsem nemohl nikde tohle vydat. Jako. Nikdo to nechtěl, víte. Takže já prostě vždycky mě všichni řekli peníze. Já jsem z Penguin Books, třeba jsem jednal o vydání, jsem četl pamatky 3 měsíce. Nakonec finanční oddělení řeklo peníze. Rozumíte? A do dneška vlastně to bylo, takže jsem rád, ku podivu, tohle bylo takový jako trošku pionýrský vydání, ale ten Duffen to vydal. A tak aspoň to vyšlo tak, že já jsem měl papír v ruce. Ale tenkrát to bylo tak, že já jsem všechno zaplatil. A teď už jsem neměl na co, protože já jsem si vždycky musel nějaký ty peníze vydělat. A za to jsem prostě odešel, protože já jsem díky tomu třeba, pro mě to byly takový jako mentální oslavy, když jsem intervjuoval v Americe Richarda Hanse, šéfa CIA z roku 68, který ale v 60. letech byl šéf CIA pro ty jsem účastný. Nebo jo, takže já jsem vždycky musel, někomu jsem řekl, já vám dám rozhovor a dejte mě na letenku. Já jsem to všechno lepil takhle na koleně a díky tomu já jsem neměl ani chuť, ani peníze a dneska jsem šťastný, že jsem to neměl. Protože já jsem to všechno chtěl zapomenout, ale nevěděl jsem, říkal jsem si, ono se to nestratí. Protože dneska, když tě potkám ještě 3 roky, nikomu to nechybí. Já jsem realist, že? Ale na druhou stranu se objevila vlastně úplně paradoxně možnost, když přijel do Švédska po 20 letech, ještě před těmi, já nevím, 6 lety, tam přijel profesor Lazar Fleischmann ze Stanfordu, který je zaměřený na Pasternaka, velmi sympatický pán, který nám udělal přednášku o Pasternakovi. A já jsem za ním potom šel a on ještě říká, nejsou vlastně známy všechny okolnosti toho, jakým způsobem toho Pasternaka tenkrát odmítali. A on o tom psal knížku. A já jsem říkal, pane profesore, nelekněte se, ale já o tom trošku vím, jako takhle, že za ním zase jako Marťa. A já říkám, on potom píše knížce svých memoárů. A říkám, a on říká, jaký knížce memoáry? Já říkám, prostě se to jmenuje Bezpakojené srdce. Nečetl jste to? On říká, já jsem to četl. Já říkám, no tak tam to je, jako v té knížce memoáru, tohle, co jste říkal, ten se nečastně tam píše. A on říká, tam to není. Já jsem to četl a já jsem říkal, já jsem to napsal. A vlastně v té chvíli mě teprve
napadlo mít sílu k tomu, abych si začal listovat tím ruským vydáním vlastně podrobněji. Protože to je vlastně další zdroj pro mě dneska. Krášlení sebe sama, anebo modifikace toho vlastního příběhu, ale už dneska ex post, protože to už byla z části semičastního, protože on mě říkal o tom, že spolupracuje s tím nakladatelstvím, že připravil vydání a že až bude něco, takže mě řekne, my jsme s takovým kontaktu zůstali. Ale když zemřel, tak už to bylo až další, jakým způsobem vlastně on je asi chtěla být ta rodina. Jo? A na základě toho já jsem si teda napsal, že se vlastně tomuhle celému pomstím, nikoliv soudem. Nikoliv, že se dokonce budu mstít. Jo? A teď jsem měl tak teď to... A teď jsem si říkal, já jsem na to vlastně vděčný. Protože já tuhle knížku, kterou dneska píšu, tak já nikdy bych nenapsal bez toho, že by se mě tohle to stalo. Rozumíte? A proto jsem čekal až do teďka, abych měl odstup. Abych to nepsal s citama, které jsou buď to plus, anebo minus. Vlastně. Mně už je ta knížka jedno, protože už nikdy nevíde. Tahle ta knížka, kterou máte přece, už nikdy nevíde, protože my se už nikdy neschodneme na to, že by to mělo být znovu. Asi, že já už ani nepůjdu za tou dcerou. Já jsem jí volal před 3 lety, když jsem byl v Moskvě. Ona mi řekla, já už nemám nic si říct, co říct. A já jsem říkal, já bych chtěl aspoň vysvětlit. Já už po vás nic nechci, ale chci vysvětlit, proč se tak. Já už k tomu, já jsem říkal, respektuju na to. Už nemáme k tomu si co říct. Ale bez toho by nevznikla knížka, kterou já teda už jsem měl, já mám deadline příští rok. Což teda vyjde, já mám skvělý teďka kontakty, skvělý ten proces je nádherný. Takže já vlastně, tohle je že můj nějakým způsobem ta odměna za to, co se mi pořád stalo. Tak další dotaz, komentáře, já myslím, že tady zaznělo spoustu. Mě by zajímalo, jestli jste si tou dobou, kdy jste dělal ty rozhovory biografické, jestli jste si dělal nějakou paralelní evidenci, nějaké jako protokoly typu, kde jste nahrával, no, já jsem všechny ty rozhovory, když jsem přijel, což je taky dneska, na to asi necítím, ale já jsem všechny ty rozhovory, které jsem pořídil, jsem si transkriptoval. Takže já jsem přijel z 60-hodinového rozhovoru a jedna hodina toho rozhovoru měla asi 15 stránek v průměru. Takže já jsem potom seděl prostě jak magor u počítače. A vlastně všechno, to znamená, já samozřejmě data mám vždycky zaznamenané. Takže paradoxně je, že já spoustu těch pásek jsem musel přemazat, protože já jsem prostě neměl. To bylo velmi prozaický důvod. Takže prostě ty pásky já něco mám samozřejmě, ty důležitý, když jsem potkal Červoněka, že když jsem potkal Udalcova, který tady vlastně na ambasádě v roce 68 organizovali kontakty s Vůčekem a podobně, Udalcov mi četl ze svých denníků a tak mám do dneška samozřejmě ty pásky. Jsem rád, že jsem nepřemazal. Ale když to bylo takový, že to bylo vlastně ilustrativní, já jsem se snažil, když byl daný tykrát, řeknu příklad, když se udála sebevražda generála Janka, zase to byl náměstek ministra obrany, tak já jsem šel za jeho řidičem, manželkou, a já jsem obcházel takhle. A ty věci, některý si to prostě dokreslovali určitou okolnost, ale nebylo to tak klíčový, jak když mám generál, který plánuje útok na západ, vysvětluje, že plánuje útok na západ. Že? Takže prostě je to takový, jako někteří třeba nechtěli. Někteří nechtěli to nahrávat, když jsem se setkal s Karlem Hoffmanem, který tady odpojil tenkrát ty, tak ten si zase nahrával mě. On mi dal svůj čas, já jsem byl velmi rád, protože on dokonce vypracoval prostě písemně odpovědi na otázky a tak dále. Takže to bylo zvláštní, když utek generál Šejna, ten mi zase dal třeba některé dokumenty, které on utek. Tady odsud já mám do teška číslo jednací, abych to mohl ověřit. On to podobně nikdo nechtěl. A já o tom teďka budu psát, teprve vlastně se paradoxně o tom teprve vracím. Takže já mám doma materiál, který jsem zhromáždil tak, že někomu leželo něco na půdě, tak mě to takhle dalo. Ale samozřejmě, říkám vám, dneska se to zdá jako paradox, ale v těch 90. letech nikoho tohle nehnul. A já jsem si říkal, ono to na té půdě vydrží. Takže já jako nejsem hnaný časem, že? Protože historik naštěstí má k tomu času taky trošku jako, řekl bych, by měl větší odstup, než jenom, že to musí být o tom, že to bude.
I když dneska už, já totiž mě to vyprovokovalo k těmhle vlastně pracem proto, že si myslím, že to dneska právě už tu relevanci má a že ještě dokud mě to nějaký způsob jako pamatuje tyhle ty okolnosti, takže bych to zpracovat měl samozřejmě. Protože na druhou stranu, a proto třeba, já to chci napřed teda zpracovat z toho pohledu, že jsem to pořídil, protože furt prostě to byl můj vlastně projekt, moje iniciativa, ale chtěl bych, aby vlastně to šlo potom do archivu, například se mi časté opásky, já chci dát do archivu, aby to vlastně lidi, kteří o to eventuálně budou mít zájem, aby to mohli přeposlat, abych se k tomu mohli vlastně dostat, aby i ta moje práce byla ověřitelná, transparentní, aby to nebylo, že já jsem si vymyslel, že jsem potkal Frantu Lojzu a z tohohle to tvrdím to, co jako si myslím. Ale samozřejmě tohle je velmi důležitá otázka, protože zejména v době, kdy teda už ty pásky například neexistují, že to je pro mě takový trošku ušajstvík, ale ty přepisy jsou a já chci ty přepisy. Na druhou stranu je velká výhoda, že třeba ta komise historiků, která tady pracovala začátky, oni mají svoje. To znamená, že i když já nemám vlastně ty magnetofonové záznamy u všech, tak oni si můžou hodnotu těchto těch věcí, tam to jde ověřit, že? Protože oni se ptali na podobné věci, jenomže oni s těma lidma nestrávili, já jsem už jiný týden bydlel, což bylo taky deplánované, protože já tam onemocněl, já už jsem neměl peníze jako věc a nejde. Tak prostě jsem od něj bydlel, že? Tak oni jeli na dovolenou, já jsem bydlel a četl ty dokumenty, které on tam vykládal a to a potom on jako takhle se ke mně choval. Já jsem na to tři neděl. Takže proto u něj mám dále 8, 10 hodin rozhovorů a takovéhle věci, takže to jsou prostě věci samozřejmě, které bych chtěl rád, jestli o to někdo bude mít, protože já si myslím, že ten zájem zase přijde, totiž. Že ta relevance, ono nikdy to není, teď vidíte, když se můžete tahat musiky, tak ono, ještě dojde, že to zase spadne ten zájem a podobný, takže já si myslím, že prostě tohleto nějakou relevanci bude mít a právě, dokonce právě to, co jsme se který s tím panem Tomou loni na AC z Bostonu, on mě navrhl, mě vlastně pozval na ten zítřejší seminář, to bylo taky, já jsem nechtěl se vyjadřovat výročí 50. výročí 68. Ale shodou okolností viděl jeden z organizátorů AC o téhletý mý práci, o těchto větrných línech a tak mi říkal, hele, příští rok udělej panel, měli jste panel výročí teda 68 a on mě tam vlastně to jsou takový nabídky, na který nemůžete říkat ne, všichni to známe, tak jsem říkal, tak já něco vyškrávám. A pak jsem najednou začal škrávat a říkám si, proč se nám počít tady ležíme hlubo. Teďka dokonce se i v Rusku, teda musím říct, objevily určitý zdroje, který vlastně, protože ono v těch ruských archivech to taky je trošku taková anabáze, protože všichni naříkají, že tam nic není, ono je to, že nic nedáme, ono je to svým způsobem velká pravda, ale na druhou stranu ono musíte taky vidět, začínat. Víte, začínáte, tak pořád můžete udělat ještě krok a ještě krok a ještě krok a nesvádět to všechno na Putina, že? Protože já se snažím prostě vařit z toho, co mám, ne říkat, že mi nikdo nedá ingredience, který mít. A samozřejmě, že to taky člověk je jako srozuměný s tím, že jdete sám historii do kamene, že po mně přijdou další, který to samozřejmě budou zase ze svých jako pozice, ze svých vědomostí a ze svých přístupů archivu revidovat po svým, což je podle mě naprosto normální a naprosto žádoucí proces. Ale myslím si, že tu svou verzi bych vlastně ještě měl někde jako zviditelný na tom papíře, že abych potom nevykládal jenom prostě takhle. Další dotaz? Mě se zajímalo vlastně úvahy o technologii čekismu. Jako dost značná část toho současného působení zprávosti do období, kdy Brežněvého garnitura startuje detail, pomalu sleduje vztahy se Západem. A bylo v těch rozhovorech a textech vlastně vidět, pokud teda vůbec jakoby, ten koncept KGB v té době, kdy se jako na ní zdůrazňovala nějaká tam mírová koexistence, kdy si to procházelo vůbec nějakou změnou, pak ty pozdější, že je strašná spousta diskuzí, jestli to teda fakt byla jenom mocenská fasáda nebo taktika, nebo to bylo v nějaké rovině prostě míněno vážně. V tomhle tam si myslím, že ta věc, že on jako moc na ty diskontinuity nehrál. Protože on říkal, že ta práce těch tajných služeb je založena na jednoduchým principu, vezmu všechno, co nepřijde špatně vydá. A tohleto, ať jste jako kámoši nebo ne, tak tohle jako byla takový leitmotiv, vlastně i ty rozvědní práce. Takže
často ty hlavní ty diskontinuity byly ve vztahu k vlastní společnosti, vlastní vlastně. Ale vlastně, když si vezmete, tak paradoxně Zachruščova dokázalo oteplení, ale KGB se vlastně rozrůstal do třetího světa. Vlastně KGB dneska je zajímavý třeba v těch rozhovorech, který vedl Putin s tím americkým režisérem, Ježíšek se na něj. Tak tam říká Putin, že teda on už to nemusí. Ale je zajímavý, že vlastně kult čekismu, vrcholem kultu čekismu je KGB. Kult čekismu se dnes vozuje od úspěchu KGB, mimochodem mezinárodní. A tam vlastně tohleto prorůstání navenek, ta ofenzíva hraje velikou roli. A bylo to přitom v době Chruščovovského oteplení 59 do Ameriky, že jo, než teda byl Ben Powers, než se to zase začalo v té kubánské krizi, tam to bylo taky pořád, to fungovalo v té vlastně technické stránce toho současného, on tam neviděl nějaký zásadní. Samozřejmě na druhou stranu je potřeba vidět, že KGB je vždycky a nikdy neexistoval závislé, nezávislé na ideologii komunistické strany. V tom si myslím, že je taky potřeba ten obrázek trošku niancovat, protože ve chvíli, kdy se jenom analyzují archivy KGB, jenom archivy vlastně tajných sil, vždycky to byla vlastně ten meč naší komunistické strany. A spousta komunistů vlastně vyviňuje se z toho, že to byl KGB a ne strana, chrání tu stranu na úkor, dobrá strana z KGB, že, což taky samozřejmě to nefungovalo. Takže oni dělali, oni plnili zadání, ale z technické stránky bych řekl, že žádný velký jako indikace toho, že by najednou byli kamarádi, že by se ještě s Helcem třeba v tom období by říkáte, že by se ještě pobývat v žádném případě. Oni vždycky to byla studená válka. Naopak potom v roce 62 to napětí zase spíše porostlo. To znamená, to byly velmi pragmatické kroky, ale ty ideologie byly dané a ta vlastně základní linie byla relativně stabilní. Takže se hovoří, že pak jako ty pozdější kritici jako Pipes a podobný, jako ten jejich názor asi by byl jako dost souřadný s tohletou praxí. Prostě. Víte, ono to je těžký, protože na druhou stranu, já si myslím, že skutečně třeba, když ta technika té špionáže je daná, že jo, když vedete, že se spojenci navzájem, že byli prostě v Německu, že byli, to protože je těžký, Pipesova kritika je nejenom kritika KGB, Pipesova kritika je kritika režimu. A to znamená, není jak to myslel ten KGB, je to jako myslel ten režim s tím detám. No, a to je právě, na to je zajímavý zrovna v roce 68, ta strategická stránka věci, který, já nevím, jestli přijdete zítra nebo jestli, ale já o tom mohu vytávat. Prostě já si myslím, že jako to mohlo být upřímně míněný, ale nikdy to nemohlo přesáhnout určitý daný limit, protože ten systém prostě bude reformovat tady ve svý zásadní podstatě. Takže nemohu přeskakovat ten stín. A v tomhle tom já jako si myslím, že opravdu, že ten vztah té vlastní společnosti byl daleko důležitější indikátor. To období toho neterovou, že bylo důležitý. Že tam on to lepší svědomí mohl mít, protože on skutečně nebyl tady. Ale v té špionáži tam prostě oni si nedarovali nic. Že? Takže z hlediska v jeho éře byl například Abadal Mestinovský. Což byl příklad, který on taky, což byl důležitý teda zdroj v rámci GRU a v rámci vlastně sovětský. To byl důležitý proval, jak on říkal, sovětský vlastně kontrarozvědní práce, na to se toho objevili za pár měsíců, to znamená relativně rychle, takže a tak jeho popravili a žádný jako doživit. Žádný prostě to bylo velmi důležitý. A ten komunismus jako reformovatelný nebo nereformovatelný, tam vlastně ty hranice byly skutečně rád. Já si myslím, že ani tam nešlo o to, jakým způsobem ho udělat jako s kamarádem s tím kapitalismem, že to nešlo, myslím si, ani ten Američan. Já jsem byl, vlastně to rok, jsem byl na diskusi s Georgem Schulzem, což byl jeden ministr zahraničí, a ten dostal otázku, jestli nelituje něčeho, nebo jestli by dneska dělal něco jiného pro Rusu, a on říkal, kdy to bylo, jsme na něj vytlačí. Takže to máte, ono je to těžké, jako, ale já si myslím, že ty dané ideologické rozdíly jsou prostě dané. Demokracie není zlučitelná, jinýho toho nevím. Ale jak z toho ven, jak pro lidi, kteří chtějí v diktatuře, když demokracie.
si to je zajímavá otázka. Tam se taky prostě nikde nedostane nikam, protože tam na té hranice na 20. Další dotazy? Třeba mě zajímalo, to je z toho ideologii, že by vlastně Čeká mohla mít nějakou vlastní ideologii v rámci toho systému. A jestli máte hypotezu, jakou by teda mohla mít. No, a to šlo zažít, ale než vlastně toho systému. Já už to jako nehraje, ale to jsem ani nikdy neslyšel, že by Čeká mohla mít vlastní ideologii v rámci systému, to jak fungovala. Jako zajímavý samozřejmě. Tady je to ročenismo, vlastně to užívá ve skutečně první Bakatin, což byl poslední šéf KGB, který měl KGB zničit, už za Gorbačova. Takže ten zavedl ten jde otázka, jak se definuje ideologie, ale je to určitě systém norem a hodnot, který vlastně drží nějakým způsobem při sobě prostě tenhle ten kolos tajné služby. Jsem často například tvrdil, že to byla nejvíc korumpovaná součást sovětské moci. Že vlastně daleko nic korumpovaní byli, prostě byla strana. Takže určitý prvky, který to viděl z toho komunistického diskursu, tam existují určitý normy, například, to je zase otázka politika versus čekismus, tam není takzvaná win-win situation, tam není oboustranný vzájemný výhodný kompromis. Tady v službě neexistuje oboustranný, v těchto diktaturách neexistuje kompromis, který může být výhodný pro věci strany. Moje výhra je tvoje prohra, moje prohra je tvoje výhra. To jsou třeba takové, které já zkoumám, protože máte různý příručky k tomu, jak oni se mají chovat, máte historické knížky, na jakých tradicích oni mají stavět své hodnoty, máte prostě tyhle ty věci a já z toho se snažím extrahovat, jestli teda skutečně je to soubor těch hodnot, to je moje spíš otázka, já jsem se tady to, aby pan tady prezentoval nějakou věcnou odpověď, ale myslím si, že v každém případě ten problém je hodný zamišlený. Jestli nějakým způsobem, protože to, že komunisti se báli Čechy například, co se báli Chruščov, když udělal v roce 58 Chruščov šelipy na šéfem KGB, tak on řekl, ale zajistí šelipy neuroposlu. Ale v roce 58, dva roky po 20. světě. To znamená, že to, že byla distinkce i ve straně sami, to, že byla distinkce, že se Čeka považovala za vyšší kastu, je to byli, že teď je zajímavé tohle popsat, zanalizovat, nějakým způsobem se snažím s tímhle se třeba rozhodnout. Jestli teda skutečně ten narrativ odpovídá určitému výsledku postavení, anebo jestli je to skutečně jenom nějaký, prostě nějaká odvážnost, jako ty celkově. Ale já si myslím, že říkám, jako je zajímavý i s tím pracovat v čase, jakým způsobem tyhle normy byly dávány v době stalinismu a poststalinismu, protože tam jsou dávány normy, jako například KGB se zakládala v roce 54 jako destalinizační organizace, aby to teda už to byl výbor předtím ministrů, už to nebylo ministerstvo, jako takový už snížili status KGB, aby vlastně ta kontrola ze stranický vlastně pozice mohla být vyšší. Takže a to jsou, jako, myslím si, že to je vlastně výbor. Takže v podstatě jako zkoumáte nějaký normativní texty, příručky, školící materiály. Ano, musím dopsat teda tohle, ale při tom projektu se vážně zkoumá. Já si myslím, že právě tohle bylo třeba zajímavé i z hlediska třeba tady, jako státní bezpečnosti. Že, protože říkám, spoustu komunistů, komunistických funkcionářů to svalovalo na ně. A přitom oni byli naši podřízení, když z té jejich hlavy, jako tvůj podřízený, co to je za ně. Že? Jako, když to takhle vemete, tak rozhodně by bylo zajímavé i ty komunisty, kteří takhle říkali, do toho bloku, kde to my jsme nebyli. Že? A dokonce, vidíte dneska, být agent, dokonce ani nebýt člen, ale být agent, spolupracovat, když si vedete ty všechny skandály těch agentů, které tady byly odhaleny od nohavici a já nevím, kolik lidí, že jo, tak dneska vlastně je daleko větší flek, skoro, mně to tak připadá, teda pardon za simplifikaci a vulgarizaci toho, ale je daleko větší flek v těch médiích, když někdo si s nima zaháčkoval, což neomlouvám ty, který si s nima zaháčkoval. Ale na druhou stranu, než ten, kdo to má nadřídit, že dneska Lorenc je mediální hvězda a Nohavice je mediální, Nohavice je špatný případ, protože ten šel ještě dál. Ale že prostě lidi, kteří najednou byli v nějakých životních situacích, rozhodli se pro tyhle spolupráci, pro tenhle ten kolaps, to písmu morality, nebo kompromis s morálkou, nebo já nevím co. A dneska mají být vlastně daleko víc pranižovaný, než ti lidi, kteří to řídili, to je docela paradoxní. Aspoň teda to nechci, já to nechci někomu konsultovat, ale když tak
pamětě, tak si myslím, že nad těma lidmi to se zamišlet. Zejména na historiky není jako věc. Tak přátelé, tak vzhledem k tomu, že náš čas vypršel, tak moc děkuji jednak ještě jednou panu doktorovi, ale zároveň vám, že jste přišli, že jste diskutovali, že by poslouchali, jak jsem pozoroval a jste srdečně zváni, samozřejmě už to tady několikrát zaznělo, na případné další setkání zítra odpoledne od 16 hodin v Ústavu pro soudové dějiny, kde bude tématem zejména právě ten rok 68 a ty, ty mezinárodní rozměry. Tak jo, já taky děkuju a vidíte